Je to obrovský, je to chlupatý a je to z Havířova. Radek Petráš. Zdravím ještě jednou. Víte, já když jezdím za svými známými a kamarády tam nahoru na sever, ten krutý sever, tak využívám takového dopravního prostředku. A sice jezdím v takových jako malých busících, ve žlutých busících. No jo, je to tak. Jezdí tady s nimi, s těmi žlutými busíky někdo z vás? Tu? Zvedněte ruku pořádně. Jezdí, ale nejdohávají. Fakt jenom pěkně jako mám. Čtyři lidi jezdíte tím žlutým busíkem, super busíkem, kde vám prostě pouštějí super věci. Opravdu jenom, ještě jednou se zeptám. Kdo někdy jel tím žlutým busíkem nahoru? No super, takže výborně. A kdo z vás jezdí často? Dobře, ok, zeptám se jinak. Kdo na ty žlutý busíky prodává jízdenky? Neuvěřitelné. Tady pan kolega. Úžasné. Ano, přesně tak, potles můj, protože to je opravdu okna. No. Tak. A já vlastně, když... Vidíte, on by tady mohl stát místo mě. Ne, když jezdíte často, těmi žlutými busíky, tak vám z toho může opravdu hrábnout. Je fajn, že tam máte 8 programů, které můžete poslouchat. Máte zadarmo sluchátka. Kde je má doma? No, máte zadarmo ty sluchátka, jo, a můžete poslouchat těch 8 programů. To znamená, je-libo třeba mluvené slovo, OK, CDčko Šimega Grossman a koktající Pitkin, tam jedou dokola do zblbnut. Opravdu, v každém z těch autobusů mají opravdu asi snad jenom 2 kopie, jo, tady tohoto, a to tam jede furt dokola. To znamená, že když jedete třeba po 10, tak už řeknete, jo, teďka přijde smích, a jo, teďka jsem nevěděl. No. A takže jako to vás po chvíli omrzí a řeknete si OK, podívám se na nějaký film. Když budete mít štěstí jako já, pustí vám Madagaskar 2. Výborný. A já přísahám, že když vidíte po 15. tu simulující žirafu, ty nemůžeš být doktorem, chápeš to? Ty jsi nestudoval! A jak k tomu přijdou? Co si myslíš o těch afrických žirafách? Že jsou méně než ty? Že ty si vezmeš stetoskop a že prostě budeš najednou doktor? A jak k tomu přijdou ty ostatní žirafy, který studují den co den 6 let? Prostě zdají se svého sociálního života. Jsou denně v knížkách. A jak k tomu přijdou? A nebo ten Alex. To je ten lev, kdybyste nevěděli, jo? Ten mě tak vytáčí tou svojí metrosexualitou. Na co potřebuješ foukat fénem a manikuru? Jseš lev? Opravdu, vážně, můžu vám z toho hrábnout? Pojďme to si... Nebudu se na to koukat, protože už jako vím, a tučňák, no já to věděl. Jo, takže... Řekněte si... Když budete mít štěstí, nebo respektive větší štěstí než já, tak vám tam pustí třeba Madagaskar 1 nebo nějaký jiný bezduchý slaďák. Ale vy budete se muset vypořádat s jednou takovou skvělou věcí. A sice, že 10 minut z toho filmu prostě neuvidíte, protože budete štelovat ty sluchátka, aby vám vůbec hrála. Jo, to znamená, aha, jo, fajn, teďka hraje levý, a sakra, možná jenom pravý, a jo, už to mám. To znamená 10 minut prostě v hajzlu. Pak, dobře, když už zvládnete i toto, tak se budete muset vypořádat s další věcí. A sice, že vám tam pořád něco bude pískat. Záleží na tom, jestli pan řidič má zařazenou zrovna 2, 3, 4 nebo 5. Jo, protože já jsem už stačil vypozorovat, že vlastně prakticky to pištění je
ta jeho převodovka. Ale znova, jezdím často, chápu, že vám to třeba nic neřekne. Nicméně, já chápu, že věci dneska se musí dělat co nejlevněji, to znamená musí se šetřit. A musí se věci dělat opravdu malé. Ale prosím vás, já mám skoro 2 metry. To znamená, že když přijdu do toho autobusu, krom toho, že jdu takhle, tak pak si chci sednout, tak asi si mám odepnout nohy v kyčli, narvat si je po sedadlo, nebo nevím. Každopádně to... Ta fáze, kdy jsem vlastně došel na to, že ti konstruktéři opravdu mají božský smysl pro humor, přišla, když jsem poprvé byl nucen využít toho WC. Oni opravdu se vám snaží vnuknout myšlenku, že v těch busících mají absolutně všechno, na co si vzpomenete. Vezme dnes, nebude dívky. Všechno. Mě, jako skoro 2metrového člověka, překvapí v první chvíli výška dveří. OK, jsem mladý, ohnu se. To znamená, otevírám dveře, už ohnutý, a najednou zjišťuji. OK, konstruktéři to dělali pro lidi, kteří mají menší botu než 35. Takže je tam rvu diagonálně. OK, jsem tam. Co teče? Zavírám za sebou dveře, zamykám se, aby náhodou tam prostě nepřišli další 3 lidi a neudělali jsme si tam třeba mejdlo. Jsem tady a můžu se tady opřít. Super. Kvůli čemu jsem tady vlastně přišel? Jo, OK. Takže, jak teď? Rozepínám se, dávám dolů gatě, mám je pod koleny a teďka, OK, tak proloním se a opřu se o ten záchod. A jenom pro vaši jako ilustraci, nebo pro ilustraci pro vás, ten záchod, takhle jsou ty dveře, jo, to je z boku, takhle jsou ty dveře a takhle je strop. Takhle uřízli. Takhle záchod. Takhle znovu uřízli na zem. A OK, jo, v pohodě. To znamená, že teďka si mě představte. Diagonálně, OK, tak. Jo? Fajn. A jsem opřený o ty dveře a můžu si vydechnout. OK. Dostal první fáze za mnou. Dostal jsem se na záchod. A teď nástroj jako venku. A jsem připraven, že se budu konat. Nicméně koukám do strapu. Ještě jsem zapomněl říct, že tam není jenom záchod. Ale že oni tam nadspali do toho malého prostoru i koupelnu. To znamená, že na levé straně, když vcházíte, tak tam máte umyvadélko, kdybyste se chtěli třeba koupat, nebo respektive okoupat si váš palec, tak si ho napustíte a necháte ho tam čabrat. Podíváte se doleva, samozřejmě nekoukáte se takhle jak já, ale koukáte se... A u toho umyvadélka, které je takhle jako fakt dole, což vám nevadí, protože jste tyhle ty poluze, takže skvěle dožádnete, tak je tam zrcadlo. Je to tak. Oni tam listují zrcadlo. To znamená, že opravdu někdo z těch konstruktérů, oni přemýšleli nad tím, že asi se tam někdo bude třeba fítit, že třeba podpáně někoho vedle sebe, hele, ty sedíš na 32, já sedím na 32, to ježíš, pardon. To znamená, můžete se jít upravit, aby vám to seklo. Ale vysvětlete mi, proč to zrcadlo je v této úrovni? To znamená, že se do něho nemůžete podívat.
OK, když dokončíte, co jste potřebovali, tak můžete udělat akorát... A najednou už vám dochází, proč tam to zrcadlo dali, že? Vracím se tady zpátky. Jsem diagonálně. Mám stažené kaloty. Koukám do stropu a vyfukuju. No jo, teďka už je všechno ready. Nástroj venku, ale já nevím, kam čůral. To znamená, podíváte se doprava? Přece jenom nechcete to tam celé zechcat, že jo? Podíváte se doleva? A tam najednou vidíte zrcadlo a řeknete, ježiš! Druhej důvod, proč tam vůbec je. To znamená, je tam to zrcadlo? OK, a řeknete si, aha, super. Čučíte do něho, jo, a teďka začnete čůrat, najednou uvědomíte si, samozřejmě, a trošku doleva, a ježiš, to je zrcadlo, takže doprava, jo. OK, v pohodě, vykonáte pak se trošku. Vykonáte onu potřebu, proč čemu jste tam vůbec přišli, že jo? Umyjete se v tom umyvadelku, ze zrcadla nepoznáte, jestli vám třeba tady netrčí kus toaletního papíru. Řeknete si OK, nebo ještě to ne. Řeknete si OK, mám to za sebou. Já jsem to vyřešil tak, že čurám předem, než nastoupím. Vezmu si knížku, kterou tam budu číst. To znamená, nemusíte vybírat ze dvou knížek, který fakt znáte a který vás hrozně štvou. Ale můžete si vybrat, prostě máte obrovský knihovny, že jo? A máte to tady jako super za sebou. Kupuju si místa vepředu u řidiče nebo za řidičem, tam si alespoň narvu jednu nohu, tu druhou mám prostě do uličky, nicméně je to přece jenom pokrok. Ale co mě čeká, když vystoupím z autobusu? Mí kamarádi z Havířova, respektive z Ostravy. A já na ně, zdarec, jak svině! Ty už nejsi odsud, co? No, jak? Ne, to už je Brňák, ty vole. Uchy na něm, vole. Taky velkoměšťák. Ale jako, ne, kámo, to... V tom Brně se tam ženete za těma kariérama. Hej, vážně lidi, co je to s váma? No, taká druhá Praha. Hej, Kimo, hrozně se pleteš. Je pravda, že na tom náměstí tam máme takovýho toho černýho dildoša? Rozumíš? Když do něho narveš tu ruku až po rameno, že dostaneš kuličku, jo? Že ti dá teda kulku. Ale v té Praze, tam je to úplně to samý. Akorát taky mají na náměstí takový jako podobný dildoše, který ti dají kulku, ale jenom v noci. Děkuji.